20 nejúspěšnějších sportovců a 5 sportovních kolektivů roku 2014 v kategoriích mládeže přišlo ocenit vedení města Hradce Králové a vybrat ty nejlepší mladé sportovce a kolektivy nebylo vůbec jednoduché. Komise při výběru měla velkou, složitou volbu, ale je to dobře, protože je vidět, že ty sportovci jsou nadaní, mají talent, takže když to bude příští rok ještě náročnější, tím lépe. To bude známka toho, že ty sportovci jsou ještě lepší. Nadějemi královéhradeckého sportu byly vyhlášeny například basketbalistky TJ Sokol Hradec Králové, nejmladší a mladší minižákyně za první místo na mistrovství České republiky, nebo hokejbalisté HBC Hradec Králové. V jednotlivcích budoval například lyžař TJ Sokol Deštné Tomáš Klinský, lukostřelec Jakub Cimr a mnozí další. Já si myslím, že zejména pro ně to je nesmírně pozitivní záležitost, že už někdo v tom malém nebo raném věku ocení ty jejich úspěchy. To dřív nebylo a myslím, že to byla chyba a oni to musí povzbudit v té jejich práci a v tom sportování a v tom, že před sebou vidějí ty starší kluky a holky, kteří dostali to ocenění a mají se kam posouvat, takže nevidím tam jedinou chybičku. Pro mladé sportovce a kolektivy bylo připraveno nejen ocenění a dárky, ale také bohatý doprovodný program. Na pódiu vystoupili tanečníci z klubu Bonstep, boxeři i volejbalisté TJ Slavia.